Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy PV County na Farming Simulatoru 19. Minule jsme si začali stavět konečně železárnu, navozili jsme si suroviny, udělali jsme si nějaký převozy v oblasti forestry a navozili jsme, co šlo i do základu té stavby skladiště. Takže dneska se budeme zase povinovat práci na poli, takže pozapínáme stroje, který už práci mají, a pak přidělíme ještě práci teda strojům, který už práci dokončili. Nevím, jestli teda tohle to zvládne chlapec. No, vypadá, že jo. Většinou ho pouštím až na začátku, protože se občas takhle rád kroutí a dělá blbosti, ale vypadá, že jim poradil a vycouval. Podle mě by to vytočil i tam předtím, když si tak hezky nadjel, ale on se zřejmě bál, že tam byla kolize před ním, tak radši vycouval, no, tak teď už to vypadá, že je v pohodě. Tak, 13. Fitzgerald. Tak. Tady máme hotovo, to znamená, že jdeme konečně na to naše pole. Co to je, 39 nebo co to je? Jo, takhle se ještě nepodívám, takhle se podívám. Myslím, že 39, no. Jo, na 39, tady koukám 18, 17 hotová. Nemáme misi na to. 15 obdělávání, 15. Jo, tak to nic, to je legal. 25 sklizeň do Washingtonu. To můžem. Tam jsme natažený. 27 jetel do Birminghamu. Tam taky můžem. Dochází kombajny. Já bych potřeboval udělat to naše pole. Tak, ale 17 tady nevidím. A ještě tam je co? 17, 18, 19. Ani nevím, co tam sice na nich je na těch polích, ale jenom kvůli kterým, že to je zajímavý plat. Sklizy na 11. do Birminghamu, Brusinka. Proč tam nemám přijmout? Přijmout, výborně. Tak, to bude asi priorita číslo 1, ale ona ještě není hotová. A nebo mám špatný Minecraft. Jo, už. Dobře, sekneme nejdřív tu naši 39. Ofrem. A cože tam máme na 39, abych viděl, co to mám poslat. A pak se vrhneme na tu 11. 11, právě jsou brusinky. Jo, 11 brusinky a tohle to je ječmen. Výborně. Tady máme ječmen. Teď nevím, tady teda možná si neuvědomil, že jeden ječmen mám, tak tady teďko seju druhej, no to nevadí. Každopádně tady, na té 37. abych měl mít teda ten oves, jasně. Ten oves na dokončení té mise, protože tady někde byl oves, dělali jsme na to misi. A já jsem samozřejmě říkal, nesmím na to zapomenout. A pak jsem na to samozřejmě zapomněl. Takže ječmen to pojede k nám. Do sípky. Takže 39. Farma sípka. Můžeš jet. Máme připravenýho. Tak, tady jsme hnojili na 38. Dobře. Tam teda přijde ještě vápno, jsem zapomněl. To je tady ten přehled, potřebujeme povápnit. A 44, ta potřebuje taky povápnit, ale tam už se něco asi dělá. Tam už se, aha, tak tam jsme to zapomněli. Nevadí, ale každopádně někdy určitě budeme potřebovat něco pohnojet. Ty brambory to byly? 46,
46 brambory. A 40 taky potřeba jednou pohnojet. Si tam uvidím, tam jsme asi doseli. Takže možná vezmu první 40, to mám blíž. 40 hnojivo. Tady si teda najdu taky. 40 hnojení. Na prvním vodě začínáme mimo pole, takže pouštím odsaď. On se pojede doplnit. Tak. Plnění voda. Možná bychom mu to mohli změnit na nekonečno. iPhone stejně bude jezdit nekonečně. My se na 32. Trošku se bojím, jo, protože to se stalo teda minule za kamerou a byl jsem z toho trošku v šoku. Ten kombajn, co tady teďko kosí na té 32, tak jsem ho našel tamhle ve vodě. Normálně tam spadnu z toho břehu dolů a byl tam zapíchlej v té vodě. Předpokládám, že to bylo tady na tom rohu, když vysekával tu kapsu, tak tam prostě nějak něco se zbáznil a místo, aby se vrátil do řádku, tak odjel prostě tam rovně do vody. Takže uvidíme. Snad to byl problém jenom té první souvratě a už to bude v pohodě. Na prvním vodě rovnačka. Ještě ani není vodovozce zaplej, takže máme čas. Tady s tím jsme makali minulé. Tak a tady máme zpátky. Zpátky tygřika. Toho asi můžeme zaparkovat, páč na toho teď nic mít nebudu. Takže si ho tady takhle zatím parknu. Máš volníčko. 32 odvozce, radši zkontroluji teda, že to opravdu je do. Tady, Gerald Káva, Gerald Timorje. Máme dobře. 10 odvozce, to je tady od samca. Tady jsme skončili. To znamená, že máme další volný kombajn. Tam ty dva z té 13 půjdu na 39. A co tady máme dál? Někde jsme něco určitě přijali. Z našich, no, mohl bych klidně i tady ten oves. Ale já tam nic jiného nemám. 41 ječmen do Washingtonu. Tady dole, OK. Takže 41, nechci, když by mi tam se zmizela. A výkup teda Washington. Můžeš vyrazit. 13 žito, možná si ho schovám. Protože, ne, se mi dlouho nepovedlo. Si ho schovám, kdybych náhodou zase někdy potřeboval, to nemá cenu s tím jezdit do výkupu, takže si to nastavíme takhle, 39. Parma sítka. Možná mohu povedat, jestli jsou oba dva fakt vysypaný, že jo, než odjedu. Vysypanej. Tady stry je taky vysypaný, takže připáš. Super. My teda vyrazíme tadyhle na kraji a já ho pošlu. Šlo ho vyložit. Prosím na druhý pod. Opouštím pole. Může se tady chytneš. Nechytneš. No měl bys. Mě se nechytej tady toho bodu. Nebo zůstaneš vyset tady za nima v té koloně. Hezky tady po krajičku pole a ven. Tak super, farmasípka jede. A pak pojede hezky zaparkovat na 39. Tady je druhý odvozce na 32.
se nám rozhodl, že se pojede zařadit na začátek pole. Jo, tamhle ten, aha, no tamhle ten mezi tím už jel sypat, tak proto. Takže nás počká na začátku, to vůbec nevadí. Třináctka. Vypínáme. Tady je ten odvoz, co zrovna okolo jede. Zrovna se do ní trefím, ne? Jedeš? Tak, 39. A farmasíka. Teď z toho teda, z tohohle pole teda nebudeme mít teď vejvár, ale zajistíme si tím, že to můžeš jet na farmičku. Pokám, že další brambory teď dělat nebudu. Farma. Tam někdo určitě stojí. Tak zkusíme rád takhle, uvidíme. Nelze dosáhnout cíle. Takhle už dosáhneš. Jsem rád. Tak, odvozce. To je brnkačka, ty si tady pojedou. Tady musíme taky pak pohnojit, to jsme na to zapomenout. Tak a tady trošku nás blokuje. Tenhle ten strejda, co tady sel, je střel. A my se teda podíváme, jestli potřebujeme něco někde u nás vosej, což si myslím, že jo, tady, jenže tam potřebujeme dřív to vápno. Ještě rád. Takže to ne. Tak potom teda tady se podíváme, sklizeň. Obdělám, a jen tady potřebuji udělat. Přeskočil, sklizeň, no samý sklizně. Tady není žádný setí, 52 setí, cukrová řepa, děkuju. Sklizeň setí 29. 29. Tam je ten majigl, jo. Já tady nic jiného si teďka nemám. Míš je to, jo. Míš. Tak jo. Tak pojedeš na 29. A já to tam pak nahraju. Jo, počkej, to tady není vlastně, jak se to jmenuje to vedle, 26. Takže pojedeš tady. Tak, můžeš se nejdřív doplnit, to děláš moc dobře. Tak, tebe taky můžeme zaparkovat. Momentálně, a tady máme nulnou i sazečku. Kdyby jsme teoreticky mohli vzít i tu misi a tu řepu. Že? Setí. 52. Ukáž. 52 umíme přijmout. Zrovna jsme tady. Tak. Tak, chlapče, kde tě nastavíme? A pojedeš 52. Tak. Super. Myslím, jestli tohle bramboráka zatím teda neuklidit, ale to bych se zase přehodil. Šliš tak potom. No jo. To jsme tady nahoře na 5C. To jsme nahoře na 5C, takže buď tady něco seženu. Okolí. Tady je spoustu obdělávání. Neseženu. V tom případě tebe můžu poslat na ty brambory. A brambory byly 46, myslím. Jo. 46. Takže 46, tady ti to připravíme, protože to máme nahraný, 46 hnojení, tak na prvním bodě propojit, odjezd, děkujeme, 44 kanon, jasně, ječmen, tady jedno, si to pamatuju, jak jsem koukal na to, čeho mám nejméně,
A bylo to ječmené. Tak proto jsem udělal ječmen, ale... Neskontroloval jsem si, že ho máme tam celý pole. To nevadí. Prostě budeme hold chvíli vyrábět. Já bych se mohl podívat, jestli tady jsou všichni tři. Jo, takže v podstatě nemám nikde nikoho s kultivátorem, to znamená, že tady na ty mise si pošlu tenhle ten volný traktor, co tady je oráč. Protože toho tady je docela dost. Tak já kouknu nejdřív tady, obdělávání 63, jasně, tu mám už přijmutou. Skvělý. Bafneme jeden kůťaz. Tak, lepče. 63. Můžeš pachčit. Zatankovaný seš. Časnou cestu ti přeju. Ačkej, když to tady možná stihnu. Možná se mohlo cucnu ještě. Tak, už tady máme odvozce teda. My jsme říkali, že někoho budeme přehazovat, ne? Že jsme si nepřepnuli tohle, ale to asi nevadí, teda koukám evidentně. Právě teda ani štěrk není. Může by byl na konci, jo. Jdu na štěrk. Říkal, že něčeho máme málo, že jo, minule. Že někoho musíme přehodit, ale už si nepamatuju koho. Tak. Tady jsme teda hotoví a je to podle, kam jsme si ho poslali, toho druhýho. No to snad ne. Tak. On je tady asi, ne? Na tu 29, že jo? Ukaž. To někde mám. Jsem to přijal, nebo jsem to nepřijal? Jsem to nepřijal? To je setí. Tam ne? Tam ne, jo. Tak kam jsme ho poslali? Sklizeň 27. Jetel. To je nahoře. Vypadá, že tam něco někdo jede. Co jo? No tak uvidíme. Vidíme, řekl slepý. Tak, na 27, chlapče. Můžeš jet. Plánuj. Vždycky si to naplánuj a můžeš jet. Tak, a tyhle ty. Já je tam možná ani nebudu. Nebudu. Já je nebudu to. Já je tam nebudu posílat, já tam s nima dojedu, protože po cestě ještě do tanku na farmě, takže já tam vezmu takhle ručo. Kdybych měl býval follow me tady, tak jsem mohl ještě za sebe natáhnout toho druhýho, ale to než bych se vzpomněl, jak se s tím follow me ovládalo. To je takový super šikovný taky. Pokud nemáte teda autodrive, tak ten follow me je dobrý. Že si s nima můžete jezdit takhle v koloně, to jsem běžně dělal třeba na Airsholtu, kde jsem si buffnul prostě odvozce, za ně jsem si dal kombajny a jel jsem takhle až na vzdálený pole ze všema na jarná ráz, ale tady u autodrivu úplně nevyužijete potom. Jedině u takových výjimečných situací, a to nás myslím nezabije, že tam takhle přejedeme jednou, to je 39, že jo. Už by tam měli být. To můžu teda vymazat. Po 13. Je toho tady hrozně moc, to musím pak promazat. Na 10, na 5 jsme skončili. Na 10, myslím taky teda. 10 i 9 jsme skončili, dobře. 9, 10. Aby mi to tady zbytečně nežralo paměť.
38 mise, to určitě je hotový, protože 38 už je moje. Je tam tempomat. A je. Tak, 34, to je taky hotový. 12, 17, 12 nic. 17 taky nic, takže 12, 17. 32 se dělá. A tady 54 nic. A 55 jsou rašíry. Takže 54 taky můžu vyhodit. A stůj. Výborně. Tak jsme doma. Generovat trasu. 39 dokola. Budete dvakrát. Jsou to dva stroje teda. 8,8. To máme rezervičku. Tak dva stroje. To bychom měli. Tak generovat. Teď jsem zapomněl, jak to tam mám v těch složkách, jo, je tam i to pole. Takže pole 39. Kosení 8,8 krát 2. Se nám hodí. Šup. A pole 39. Teď jak máme už víc kombajnů, tak to v podstatě budeme asi pokaždý dělat. Pokaždý to budeme dělat ve dvou. Tak si jenom trošku zvětšíme ten odstup. Tak, pojede vlevo. Takže pojede jako první. A můžeš začít. Za chvíli ti sem přivezu kámoše. Za chvíli řečeno hned. Tak, super. První kombajn nám vyrazil. Tady je ten druhý odvozce. A to je jedna, ono fakt asi jede. Jen kam jsem poslal toho druhýho. 27 Birmingham. To je trapný. Tady budu hledat odvozce. Někam jsem ho poslal, že jo, ale kam? 27 Birmingham a nejdřív tady teda... Počkat. Máme to dokončený. Devítka sklizeň, pozor, ještě není hotová. Takže nejdřív tady vysypat. Takhle přesně pak vznikají to, že to nedokončíte. Asi radši ohlídám teda, že pojede opravdu do toho výkupu. A musíme ho přehodit hlavně. Na to není dobrý zapomenout. Tak, teď si dáme zase to kolečko, určitě, jasně. Tak to už jsi mohl chytit rovnou tady na silnici. Že by... Jo, aha, no tak jo. Tak on se chytil tady. Možná totiž... Nemám nahraný tohle to druhý pole. Vypadá, že není obětý. Tak proto on se chytil tady. Nesmím na to zapomenout. Tak dovezeme tam toho druhýho, tady potřebuje dotankovat ještě víc. Takže to vezmeme zase přes farmu hezky. Kolize žádná tady. Usila, to je dobře. Takže to mělo to efekt nějaký, jsem to tady předělal. Teď to ale nebude vidět, že jo, protože mi to stmavili ty trasy. Tam někoho vidím dokonce jet, výborně. Mám vždycky jako trošku divný pocit, když dlouho nikoho nepotkám. Tak začnu tušit, že je někde schromážděníčko. A vzhledem k tomu, že jsme se ještě nedostali ani na to, abych je zkontroloval všechny. Teprve jedeme furt první kolečko.
Tak ne, že bych byl úplně nervózní, ale stát se mohlo cokoliv. Během mé nepřítomnosti. Tak. Počteme si tu trasu teda rovnou. Ty pojedeš vpravo, jasně. No to nefunguje, no to nezatáčí, když tam najedu tou myší do prčic. Tak já počkám, až bude na té rovině. A. Nebo tady. Jo, ne, ani dopředu potom. To pade. Otovka. Je to úplně stejný, jako když jsem říkal, že nejradši používám ty traktory už na stejnou práci, tak je to stejný u těch kombajnů, když tyhle ty dva budou jezdit furt teďko jako ve dvojičce, tam prostě furt zůstane ten zaplej konvoj a všechno, nebudu to muset furt hlídat a přepínat, prostě tyhle ty dva jezdí spolu o tomu. Někdo vždycky mu koupit ještě toho druhého John Deera, aby jezdili zase ty dva spolu, ty John Deery. A nebo už bychom mohli pomaličku myslet na to, že bychom koupili něco většího. Na prvním bodě tady přehodíme teda, je to pole 39. Tady budeme mít i lámičku. Takže takhle, tady takhle do toho vlítneme. Aktivovat. Control shop. A proto. Podvozce tady vidím teda zatím tři. Je to možný, že jsme tam měli jenom tři, a nebo někde se ještě nějaký fláká. Tak, vápenec. Ten jede z největší dálky, ale říkám, myslím si, že jsme mu říkali, že to přehodíme, že něčeho tam je hodně. Ještě Arašidy jsme zapomněli málem. Ještě nejsme na konci. Tak, odvozce k Arašidu. Tamhle nám čeká už frajer na to sázení. Tak, udělali jsme si kolečko, super. A teď jdeme teda na kontrolu. Tady koukám, sekáme tak dlouho, že už nám mezi tím začala růst nová tráva. U odvozce nikde není vidno. Tak doufám, že někde není seklej. Tamhle. Už ho vidím, tamhle odjíždí akorát, super. Takže všechno funguje, dobrý. Nějaký řidič nám jde k benzínce. To jsem si nevšiml, že někdo potřebuje dotankovat. Teoreticky to bude tenhle. Ale on mi to přeskočilo zase řadu, tak to nechci. Na něj dojdeme. 39 sípka, to je v pořádku. 40 hnojí. Náš vodník, 32 nepadá do vody, takže je taky dobrý. Tamhle jede odvozce. Od trávy, takže taky v pořádku. To znamená, že tenhle ten bude teďku uhybat. Ty si dělají ty hromady na konci. Doufám, že se tam asi nesrazej, to je nejhorší. Musím teda zaklepat, že už se mi dlouho nestalo, že by začala vysejpat. Ale on jde úplně na jinou lineu, takže dobrý. Tak teď se tyko tenhle ten pojede uklidit a tam ten pojede vysejpat. Nemáme čas. 32 Fitzgerald, jasně, to je ta mise. 9 dokončena, skvělý. 41, aha, tak už vím, kam jsem ho poslal. Dobře, nevadí. Takže pojedeš prosím tě na 27, tady je ten odvoz je ztracený. Ale 27 bude někam úplně jinam, můžu pozbírat. Do Birminghamu. Tak tam jsem ho chtěl poslat. 27 a tady si dáme Birmingham přesnou cestu. 39 cípka, 32 Fitzgerald, výborně. 39 cípka, tady už se plní o 106.
Doufám, že mu tady teď nebude vadit, teda. Bramborář, ukáž. Už jsem to takto na klik. Bramboráře zaparkujeme. Teoreticky bych mohl tohle toho hodit taky na kultivaci, protože těch misí na kultivaci ten tam udělal docela dost. On by mi tady zbytečně nestál, protože ty brambory se fakt dělají jenom jednou za čas. Tak. A parkováno. Tam toho jsem musel na 63, jasně, takže tohle tomu neberu jinou misi. Jsem si teď vzpomněl docela dobře. Překvapivě. Tak ukáž, kam pojedem. Divík. Vdělávání tady 60, to by mohl zvládnout ten z tý 63 tam přejec potom. On teda ještě nezačal. Ale tohle by mohli tenhle ten udělat jeden. Ještě tady 31 obdělávání, kož. To je tam ta nudle, jasně. Tak jo, takže půjdeš na 31. To dává smysl, je úplně na druhé straně. Musím chytit takhle na tuhle tu stranu rovnou. Jo, jedeš, dobrý. Tak, hodovostce se nám vrací. Všechno v pohodě. Jo, jsme u té 26 a máme teda tady za úkol tohleto pole. Tak já začnu teda tady s dovolením dole to nahrávat. Kde to měl blízko k tomu bodu toho plnění. Generovat trasu. Už mi to nevezme. To byla 29, ne? Že bych to zase nepřijal. Jo, dobře. To bude ten problém. Celý. Většinou je to problém mezi židlí a klávesnicí, takže není třeba vymýšlet konspirační teorie. Na prvním bodě 29 mise, ale plníme teda 26 bodů, protože tady bod není. Tak, jetel tam máme, nahozenej. Pro jistotu, jo, je to jetel. Tak, propojení jsme, na prvním bodě může začít, ukáž. Nevím, jak je tam dlouho ta mise, takže snad tam ji to nezruší. V tuhle chvíli nám teda stojí jenom ten vyorávač po té mrkvi a ten jeho odvozce. Jinak všichni dělají, takže úkol splněn. 52 cukrová řepa. Generovat trasu 52. Per. 52 mise. Propojit. To jsem nechtěl, takhle jsem chtěl couvnout normálně. Na prvním bodě. Propojený jsme a aktivovat. Super, taky to neřve. My jsme na cizím pozemku, takže splníme. Tady nám nezapomněl si hnojit. Možná nám teda přejíždí, jo, protože vidíte, že tady už to je pohnojený. Takže on asi přejíždí na tenhle ten další řádek. Se radši počkám, ale ty kraje jsou pohnojený, takže hnojil. Já jsem zvědavý ještě na toho strejdu, co potřebuje dotankovat. Doufám, že to teda není ten Tiger, ale to by neměl, jenom co je 780.
Protože posledně jsem našel Tigra seklýho na šelce tady o střechu, co tam nevešel pod to. On totiž nerozeznává, jestli má jet na farmu, kde je krásný prostor, anebo na šelku. On prostě bude to nejbližší. Tak, ječme nepokračuje. Tak jsme tady konečně se dočkal generovat 63. 6 metrů, necháme mu 6 metrů generovat. 63 mise. Na prvním bodě. Počkat, jestli já jsem si ale... Jasně, bička. Pardon. Zapomněl vypnout ty dva stroje, on naposledy dělal práci ve dvou, to vám tam zůstane. Takže tohle vymažem a znova 63 mise. Teď už to bude OK. Taky už se mi to stalo, že jsem si to neuvědomil a pak jsem koukal, proč to vynechávám obřádek, že jo. On čeká na kámoše. Tak, rozlož to a ukáž. Řidič stojí na pole číslo 31. Ver. To nám tam dodal ten druhý kultivátor. Takže taky makáme. Důlštěrk. Ježíš, tenhle jede dotankovat. Přes celou tu mapu jel až sem, až ten je naložený s tím štěrkem. Tak už víme, kdo potřeboval tankovat, no tak počkáme, uvidíme. To tenhle objede, táme se dotankuje a pojede zpátky, no, přes celou mapu. On totiž normálně, standardně, tady nakládá štěrk, jezdí s tím tady do betonárky. A teď to vlastně celý, ne možná, jestli ho tady tudy, kde stane, tak to musel takhle celý objet až sem. Ta poslední v podstatě chybová hláška je, že tenhle ten potřebuje dotankovat, což on teďko dotankuje, pak to za chvilku zmizí. Ale aspoň vidíte, že to funguje. Já jsem ho nikam neposlal. Tady v seznamu taky nemá nic o tankování. Jenom tady nahoře, jedu k benzínce. Že se prostě sám sebral a jede. Horší je to s kombajnama, no. Ty se většinou seberou i lištama a to potom ne vždycky dobře dopadne, že jo. Když se někde potkají s nějakým sloupem a podobně. Tak šup. Tak, tankujeme. Takže všechno běží, jak má. Bramborář. No, tady nám dodal ten druhý odvozce, ale zase nám chybí ten první, dobře. Takže... Připneme si lištu. Natrasujeme kombajn a hotovka. Pak někde najdeme toho dalšího odvoz. Ukaž. Generovat. 27. Jeden stroj, dva průniky. Dobrý. Hele, už je tady. Tak jste se našli. Hned to savenu, jenom co si takhle najedu, než mi tam vleze ten odvozce a nebudu tam se vejít, tak. 27 mise. Na prvním bodě. 27 za půl máme, jedem. Funguje. Skvělý. 39, první z kombajnu. Dokončil oběti pole. Skvělý. Kolik, že to spočítali? 3/4 hodiny. To budou kosit. Skvělý. Tak a tady si myslím, že musím udělat tu změnu tohohle zrovna. Páč 27. 27. Jo, chce do Mirminkemu.
Stovka. Tady máme druhý kombajn. Jasně. Typeme za jízdy. A já bych zrovna přísahal, že to tam někde bylo vyplý. Kde to bylo? To není tady, tady to bylo. Zastavit převy, aha, neaktivní. No tak to počkat, se musíme podívat, jak to má ten druhý. Neaktivní, no tak jo, tak tyhle ty dva, co jsou asi na těch velkých polích, to mají zaplý. Já jsem si myslel, že jsem to teda vypínal. S tím nemají problém, tak já taky ne. Tak, tady nám jede pro ten další váperec. Teoreticky bych ho mohl odchytnout, než tam dojede u toho Stonecrasheru. Se podívat takhle, rychle. Já obávám, že vápence tam mám hafo a že mi tam něco jiného bude nechybět, ale budu mít méně uhlí. Uhlí bych potřeboval, chlapče. Tak a kde ty jsi jel, čověče, tady. To seš ty. Takže stop. A jdeme na to. Uhlí, betonárka, plnění uhlí a vozit budeš uhlí. Teda otočím, protože musíš jet nahoru. Tak, budeš jet. Děkuji za spolupráci. Tak a rašídy pokračujou. To už jsme asi i za půlkou. Funguje v pohodě. A pak vypadá jako Rashid, ne? A máme druhý kolečko. Jsme jak zkrátili. Mám pocit. Páč jsem nikde neviděl. Toho druhýho fréra s tím kultivátorem. Uvidíme, uvidíme. Si to projedem, někde na ně narazím, doufám. To by jinak totiž znamenalo, že někde máme zase nějaký error. A že se nám nejde přepínat mezi všema strojema. 39 sípka, proč si jako neodjel už? Máš nastavených 100% nebo? Jeď, prosím tě. Čemu jsi tady platnej asi. A, jsme tady. Já jsem si říkal, že vypnu zvuk, že něco je špatně. Generovat trasu. 31. Jeden stroj, výborně. Na prvním bodě. Tohle pole taky rádo zlobí. Že mi tady stalo několikrát, že tady prostě byl fail, ať to bylo s kombajnem, nebo právě se sečkou, nebo s něčím. Takže uvidíme, jestli si tentokrát poradí. Aktivovat na prvním bodě. Na to zvládne, no. Jsem to říkal několikrát, pro mě je dobrý, když si tyhle ty pole, co mám jako mise, si je vlastně i zkultivuju, i si je ohnojím a všechno. Protože pak mám lepší výnos s tím se. Jo, takže tyhle ty krásně modrý pole, které nejsou moje, je dobře, že jsou takhle pohnojený, protože toho budu mít víc prašulí potom.
Tak tady už dokončujou chlapci, to je ten nejkritičtější úsek tady kolem té rafinérky, kde se tady spolu dohadujou, kdo teda pojede jako první. Nicméně nemusel jsem do toho zasahovat, takže jsem rád. Tak máme dohnojeno tady. 46 hotová teda. A co tam mám dál teda? Máme tady nějakou misi. Nahnojeníčko. 83. Přijmout, zrušit. Děkujeme. Je totiž hodně daleko za vodou, tam se nedostaneme. A musíme čas od času tady pročistit. Tady v mých misích přijatých hnojení nemám. Dobře. 36 sklizeň cibul, ale jede to Helsinki něco, takže bohužel. Tam nemáme přístup. Obdělávání 15. No, uvidíme. 58. obdělávání. To je taky tady v tom okruhu. Takže to můžeme vzít. Jsou krásný sumy tady to, ale bohužel. Ta 64, to je v podstatě to největší poleno. To je tenhle ten gigant. Já to těším, to budu muset fakt s 5 s 6 kombajnama. Přijímám. A ruším. Jo, asi jsem ti nic nenašel vlastně, promiň. Tak máš smolíka. Máš mít pauzičku. Nic, pro tebe zatím nemáhám. Můžeš jet. Tak jo. Já myslím, že pro dnešek to bude stačit. Že jsme zadali práci, všichni teďko budou makat. Už budu jenom kontrolovat. Vidíte tadyhle na inspektorovi vlevo nahoře, že to tam všechno se hejbe. Všichni makaj. A já děkuju za shlídnutí, mějte se báječně. A u dalšího videjka nebo příště na streamu se budu těšit zase na viděnou.